Číselný obor 0 až 100, strana 9, cvičení 5. Přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Při grafickém znázornění polohu znázorňovaných čísel na číselné ose odhadněte. Přečteme si zadání slovní úlohy. Paní prodavačka měla ráno v bufetu 67 rohlíků. Osm loupáčků. Okolik rohlíků více než loupáčku měla paní prodavačka? Zajímavá slovní úloha. Rohlíky. Vyhledávám informaci, vidím zde 67. Máme graficky znázornit, ale pozor, já tady vidím, tady je 100, to znamená, že každá ta čárka znamená co? Jo, po desítkách. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Ale já tady mám 67. Takže odhadnout. No, 60, tady v prostředku je 65, kousíček vpravo 66. Já si myslím, že někde tady. Tady 60. 7, vezmu si pravítko. Tak přidám takhle pravítko a obtáhneme pěkně podle pravítka. Tak pravítko odstraníme a jdeme pokračovat dál. Loupáčky. Informace je zde a je jich osm. Tak tady je 10, čili osm je menší číslo. Pět by bylo tady, šest, sedm, osm, skoro tady někde je osm. Tak, zase tu krátkou připravím, malinko níž, tak a obtáhnu. Mám, ano, tak pravítko dám pryč. Tak, a co mám počítat? Okolik rohlíků více než loupáčku měla paní prodavačka? Takže to je vlastně tohleto. Tady ta okolik více. Rozdíl mezi 67 a 8. Takže 67 od většího čísla odečtu menší rovná se, tak, tady z toho to nepoznáme, musíte to vědět, kolik to je 59. Odpovíme, paní prodavačka měla o 59 rohlíků více. Snad se nám to sem vejde. Tak začneme. Velké písmeno na začátku věty. Pa. Ní, mě je měkká souhláska na měkké i. Paní. Prodavačka. Dlouhé slovo. Pro. Da prodavačka. Prodavacka. Prodavačka. Nezapomenu na háček. Měla m -E s háčkem. Mě. La. Mela. Měla. O. Co jsme to vypočítali? 59. Čeho? Rohlíku. Ro. L je tam měkké I, Q, není ve vyjmenovaných slovech, rohlíků, dlouhé U na konci s kroužkem, více. Ví, Není ve výjmenovaných slovech, proto měkké. Více, více a na konci věty. Tečka, tak. Znázorněno, odhadnuto, vypočítáno, tady možná ta svorka mohla být Lepší, paní prodavačka měla o 59 rohlíků více. Tak snad je všechno v pořádku, teď už záleží na tom, jak vy to vypracujete do svých sešitů.